Letošní léto budou středy na Disney Channel ještě větší... Parádní! Pustíme vám jeden parádní film plus tři parádní díly pěkně dohromady. Paráda! Každá středa bude jiná. Každá středa bude... Parádní! Více humoru, více dobrodružství, více... Parády! Každou středu od 14 hodin. Každá středa bude jiná. Každá středa bude parádní. Tohle léto na Disney Channel.